Dobré ráno, já jsem Honza Badalec, jak bylo řečeno, na ty menhiry pozor, jo, ty drží jenom gravitací, žádný lepidlo. Stalo se před 14 dněma, že někdo tamhle kejchl u dveří a tomuhle menhirovi je o hlavu kratší, jo. Takže tady prosím v tomhle prostoru ani nedýchat, jo. Autorce by to přišlo velmi líto, no, tak na to, já jsem rád, že jsem byl vyzván na toto téma a na téma šance, i když já si to překládám trošku jako naděje, a to z několika důvodů, že se blíží to adventní období a Vánoce a ty jsou jako těžce spojený s nadějí. Jste tu někdo hodně znalý angličtiny? Dá se ta šance jako překládat taky jako naděje? Jo? Básník Ivan Diviš má v jedné básničce 4 verší, který zní nesmírně krutě. Jo. Byl zrazen v lásce, znovu uvěřil a proto už nemá žádnou naději. No, tak, takový peklo jako pro začátek. A teď jsem se chtěl zeptat, kdo z vás působí jako ajťák nebo jako manažer? Technokrati, tohle dva? Jenom? To je málo, já jsem... Já, tři, třetí, čtvrtý, to je dobrý, no. Abych věděl, jako ke komu mluvím. Protože vy jste všichni vhodně mladší než já a já jsem tu svou kariéru v marketingu a v reklamě prožil naplno v 90. letech, jako v době teda privatizace, a to mě jako vyneslo do nějakých pozic jako takových, že jsem byl důležitý, vlivný, když dělala Mladá fronta analýzu v roce 2000, analýzu úspěšných reklamních kampaní jako top 10, tak 7 z nich bylo ode mě. To považuji jako za docela dobrý úspěch. A přitom všechno to začalo tím, že za komunistů jsem žil takový beznadějný život. Jako ta situace vypadala jako opravdu beznadějně. A já jsem to kompenzoval tím, že jsem se zamilovával do nadějných děvčat, ale samých takových jako crazy, jo? Víte? Básnířky, malířky, sochařky, tanečnice, herečky. Opravdu jich bylo hodně nadějných talentů. Jo. A souběžně jsem teda psal poezii bez jakýkoliv ambice ji publikovat, protože ani publikovat ji nebylo možné jako svobodně. Přepisoval jsem samizdaty, tady už to bylo řečeno, publikoval jsem na zdech, napsal jsem básničku Na zeď na Velkopřevorském náměstí. Pozor, poezii, milostnou, žádný protistátní heslo, nic takového, jo. Milostnou poezii. No a policajti stejně to zamalovali. Jo? No tak jsem to tam napsal znova, se přidali nějaký lidi, ty to taky zamalovali. No tak zase, ale už se přidávalo víc lidí a pak byl atentát na Johna Lennona a někdo tam vytvořil takový pietní místo, takový oblouček tam našel v té zdi, rozsvěcovaly se tam svíčky a přibývalo těch nápisů a na to dozvěděl jsem se, že asi před týdnem nebo před 2 týdny to nějaké společenství mladých umělců
nabílilo, jako napřed na ní, na ně majitelé té zdi, což jsou maltéští rytíři, tak napřed na ně chtěli podat žalobu, ale oni se v plném počtu 23 osob dostavili a vysvětlili maltéským rytířům, že chtějí tu zeď uvolnit pro další generaci. A tak přijde mi k mícti, že se ten člověk, který tam napsal první básničky a že se z toho stala taková Bettekerová záležitost. Tak teď jsme to teda zkrátili o tom období v tom komunismu, jo. Krom toho mě pořád vyhazovali z gymnázií, na to maturoval jsem tady v Karlině na gymnázium pro pracující, na to, kde mě mezi tím přijali na FAMU, se dělali zkoušky dřív a tam mě vyhodili po třech semestrech, jako. Zase jsem dělal věci, které prostě se nehodily. Porušil jsem tabuizované téma, ročníkový cvičení jsem točil na téma homosexualita se zesnulým Slavomilem Hubálkem. A další tabuizovaná témata jsem otvíral, tak prostě se mě rádi zbavili. Jo. Krom toho jsem ještě za komunistů střídal mnoho profesí. Byl jsem topičem, řidičem tramvaje taky, jo. Zeměměřičem a dalšíma. Tak jsem to zkrátil. A po revoluci byla příležitost začít ty knížky vydávat. Jako svobodně. No tak jsme teda s Mirkem Touškem vydavatelství Inverze založili a vydávali jsme tam českou poezii v neuvěřitelných nákladech. Jo? 10 000 kusů. Takový jména jako Egon Bondy, Aleš Pán, Ivan Magorirous. Jo? Prostě neuvěřitelná to. Samozřejmě dneska, když Vývek vyjde ve 3 000, tak se o tom mluví jako o závratném úspěchu. Jo? A nám se dařilo rozprodávat je, všelijak ty knížky. Musel jsem si pomáhat všelijakýma nápadama. Nicméně se nám to dařilo. Jo? Jeden z těch nápadů byl, že jsem verše nabízel ku příkladu na 1. máje, kdy se chodí k pomníku Karla Hynka Máchy, tak jsme si tam dali stolek se svíčkama a já jsem vždycky vykouk a když tam přišla nějaká dvojice a líbala se tam, tak jsem řekl, dobré ráno, slečno, čtete verše? Představte si, že žádná vám neřekne ne. Kdybych jí nabízel životní pojištění, tak mě skope. No, tak jsme takovýhle dělali tržby. Jedna z dalších příležitostí byla, že jsme ty knížky nabízeli při představeních legendárního prostě undergroundského divadelního spolku do divadla poezie Orfeus Radima Vašinky. Tam jsem měl stolek, jsem měl vystavený to naše dílo, jako tu naši práci. A s tou otázkou slyšel, že to je verše, že no, když přijde na představení divadla poezie, tak to je jasný, že toto. No a jednou tam přišla neobyčejná osoba, taková o hlavu větší než já, no, což je skoro každá holka, jako, a už jsem na to zvyklý. A ona prostě velký oči, jak sova, jo, takový nos, tak jak sova, hypermobilní páteř, no, prostě neuvěřitelně to, no, a jak jsem se jí zeptal, jestli čte verše, a ona, že jo, a koupila od každý jednu, jo, neuvěřitelně, jsem říkal, ještě prachatá, jako, no, tak jsem jí po představení pozval na víno za tu tržbu a pak když nás teda radím, protože to bylo u něj bytě to divadlo, tak když nás jako vynal, že už chce spát, tak jsme šli do parku, byl takový jako pěkný večer a tam jsme si hodně povídali a ona mi o sobě prozradila jako neuvěřitelnou věc pro mě, že je exaktně vzdělána. Doktorka farmacie. Představte si to v té mý zkušenosti jako s předchozíma láskama. Jak se říkal všechno, crazy holky, jako, jo, nadějný talenty, beznadějný situaci. A najednou jako jsem si povídal jako se slečnou, která prostě uměla naspaměť Mendelejevovu periodickou soustavu prvků.
jste tu někdo, kdo taky to ovládá, jo? Jo, naprostý ukaz, jako. Na to. No. Pak se zjistilo, jak jsme si v tom parku povídali, že jí ujel poslední autobus do Příbramy, kde bydla u babičky a pracovala v nemocnici. Tak jsem jí vzal k sobě domů. Jo. Jasný, jak jsem si říkal, no to je teda výzva. Jo. Se to říká v té hantýrce marketingovi. To je výzva. No jo, jenže doma jsem se dozvěděl, že jí je 28 let, že ještě nepoznala muže a že je terciářka řádu dominikánského a že má v plánu vstoupit do kláštera. A tak s tou nic nebylo. Druhý den mě vzala teda do Příbramy, kde bydlela u babičky a tam jsem přehlídl důležitou věc. Jako v tom jim, ona mě nechala dospačla ráno do práce, vysvětlila mi cestu a já jsem si prohlížel ten její pokojíček, tam byly teda všechny takové ty atributy katoličky, jako že tam visely svatý obrázky, růžence, tak jako jak si to dokážete představit. Ale já jsem přehlídl, že tam byly taky diplomy zarámované z různých okresních přeborů v judu. Čekajte, to vám vysvětlím pak, jako to má jako to. No tak jsem přišel za ní do té nemocnice, teď jsem ji viděl jako v bílém plášti, mikroskop s dvěma očima, asi 3-4 zdravotní sestry, které jim jako šéfovala, ty připravovali v Petriho miskách všelijaký výtěry a ona to zjišťovala pod mikroskopem, jaký antibiotikum, no co na to zabere. Jo. Zrovna tam měli Adinu Mandlovou, víte, kdo to je? Jo. A měla tam její výtěry, tak mě nechala se podívat. Jako, co to? Ona jim stejně umřela, jako, ale opravdu za to nemůžu já nejsem takový egoista. A vůbec tak ještě, já jsem se koukal 10 vteřin, jo? 10 vteřin jsem se na to koukal. A teď teda to trvalo rok, než se rozhodovala se mezi mnou a klášterem. Jo? Rok trvalo, než se rozhodla pro mě. Bylo to spojené s nějakýma složitostmi, musel jí František kardinál Tomášek jí musel dát dispens, že si bere nepokřtěnýho a ještě jí musel dát jeden dispens, že si bere nepokřtěnýho. A jo, a museli prohlásit moje předchozí manželství s Viktorkou Čermákovou, dneska velmi úspěšnou divadelní režisérkou, tenkrát nadějnou, když jsme byli manželem, dneska už úspěšnou, takže to prohlásili za neplatné. Ano? Ano. Takže. Měli jsme, povedlo se mi to, ten souboj jsem vyhrál prostě s klášterem, to není jako, když holka se rozhoduje mezi tímhle klukem a tímhle, nebo třema, jako prostě mít za soka celý klášter je prostě těžký. A rok je to trvalo, až se to povedlo s těma dispensama. Mimochodem, ten jeden dispens stál 20 korun a ten druhý 30. Z toho vidíte, že kdo má prachy, může všechno. No? No, svatba byla jako pěkná, krásná u dominikánů a za svědka nám byl kromě jiného profesor Zdeněk Vašiček, neznáte ho někdo? Jeden z prvních mluvčích charty a profesor na Sorboně, který pak začal, a to já to říkám kvůli poentě, jako důležitý. Protože po 9 měsíců po svatební noci se narodila dcera, za další 3 roky se narodil syn. Já jsem pochopil, že tu rodinu, že se musím prostě opustit ty neziskové aktivity, vydávání veršů, divadelní spolky a že musím vydělávat peníze. A to nejsnažší bylo v reklamě. No, to prostě jde. A to tak jsem prostě získal pozici creative directora postupně ve 4 reklamních agenturách. To už jsem vám naznačil, když tak se doplníme, já musím brzo končit, tady jako to, už tam je, tady mám hodiny, abych věděl, abych se vešel do termínu. Takže jsem byl jako v podstatě velmi, velmi úspěšný, vožený, vážený,
s několika vrcholama, to si nepamatujete, jako jste ještě byli na houbách, většina z vás, ale bylo to prostě úspěšné a stalo se, že ta práce v reklamní agentuře je podobná té práci třeba v divadle poezie nebo v jakémkoliv divadle, v tom, že je pro workoholik, že třeba 3 dny non-stop jako se pracuje, jo, pak se jeden den odpočívá a zase se jde od ty období před prezentací nebo před obhajobou nějakého to. No a tak jsem v tomhle hektickým jako to ještě v roli creative directora musíte dirigovat lidi, kteří v podstatě jsou mezi sebou soutěživí, jako jo, výtvarnice s výtvarníkama, textaře a na to, což je velmi těžký, jako je sladit, aby spolupracovali, když jsou to všichni jako egoisti a solisti a to je velmi, velmi těžká práce, ale je zajímavá, myslím si, že pro ní z nějakého důvodu mám nějaký předpoklady. No tak to se mi dařilo, byl jsem tam úspěšný a ona nevěřila tomu, že to je možný. Jako, že 3 dny jako non-stop jako pracuju, pak přijdu úplně unavený, vysílený, vyčerpaný, stačí mi teda to dohnat 6 hodinama spánku, ale protože ten mozek je tak jsem si dal prostě pivo, to je spolehlivý uspávač a teď jsem jako přišel domů, hodnotil jsem si ho a teď ona šla proti takový dlouhý předsíni, šla jako proti mně, teď si dělá to pivo, ty jsi chlastal, jako celý 3 dny, já jsem prezentoval v Československé obchodní bance koncept na rok, nevím, 90. leta, tak někdy, já si to tak přesně nepamatuju. A ona jako ke mně přišla a teď použila takový to z juda, jako, víte, to je zlomek sekundy a ležíte na zemi, jako, ztratil jsem vědomí, probral jsem se, nevím za jak dlouho, nicméně měl jsem jako v obklad odstan hlinitý, ležel jsem v posteli, nabízela mi pořád nějaký pilulky, někam telefonovala, a ještě nebyly až tak moc mobily rozšířeny, tak jako z pevný linky, a druhý den, když jsem měl jít do práce, tak mě uvařila snídaní, vyželila košily, odvezla mě autem, když to bylo jenom asi 700 metrů, jo. A takhle to odčiňovala normálka měsíc, jo. No tak dobře, jak říkám, tak co se já, jo. A za nějaké půl roku se to stalo znova, to jsem teda nestratil vědomí, ale nebránil jsem se. Ona pak odešla, zamkla mě mýma klíčema v bytě jako zvenčí. Přišla ráno a odčiňovala to už jenom 3 dny. No a pak to akcelerovalo a to. Někdo mě poradil, že asi si neví rady s těma penězma, co vydělávám, ať jí obstarám daňovýho poradce a účetně. Tak jsem to udělal a to byla fatální chyba, protože ona si s ním začala. Jo? A teď dochází k tomu překvapení. Jo, ještě jsem chtěl říct, že to je ten pan profesor Vašíček, jak jsem ho zmiňoval, tak ten mě jednou takhle na Vinohradech viděl jít jako s monoklem, plačícího, utržený rukáv, jsem měl takhle, víte, jak ještěrka predátorovi nechává ocásek. Tak jako, tíhle. A on říkal, no toto bratře, jako katolík, že jo, jako toto bratře, jako on už věděl něco, že v té rodině není něco v pořádku, jako tak, jako už nějaký drby slyšel. Katolická církev je strašná drbárna a říkal, a toto, teď to viděl na vlastní oči, zatáhl mě do takového výčepu kvalitního vína a přinesl 2 skleničky růžového vína a řekl, napij se bratře a buď šťasten. A říkal, ty se teda profesore, a to mi řekni jak? Říkal, buď šťasten, neboť vlastním tělem si zachránil klášter. Což nějak si umožnilo nadhlédnout svou situaci. A prakticky během nějakých 3 týdnů, teď je to překvapení, jsem jako přišel o všechno. Auto prodala tomu poradci, jo. Přišla žádost o rozvod, napřed dohoda s dětma. Děti odvezla, nevěděl jsem, kde jsou. Se svýma klientama a na to jsem mluvil jenom o těch dětech, jo.
jsem měl, prezentoval jsem nekrát Kellnerovi, to je takový jeden z nejbohatších chlapíků v Čechách, tak on měl takový plán vystavit síť rychlých autoservisů, jak jsem udělal koncept, jako, tak on vyzval asi 7 agentur a my jsme to vyhráli, jako tenkrát to byla agentura Hager, tuším. A my jsme to jako vyhráli, jenže přišli povodně, on to ustoupil, ale stejně jsem se s ním setkal ještě po druhé. A já jsem vůbec nemluvil o úspěchu těch jeho rychlých, já jsem mu říkal, že nevím, kde mám děti. Jako. Jo? A tak on tak jako zdvořil, jako říkal, to chápu, to je strašný. Ale to ale v životě mě nechtěl vidět. Jako o tuhle zakázku jsme přijeli, tak, takhle se to probíhalo. Tak jsem se nastěhoval do sklepa, takovým jako no, činžáku pěkným vinohradským, kde jsme dosud bydleli, pro ilustraci pod náma Teodor Pištěk, vedená Saskia Burešová, to je taková, že už je století, je 27, jestli ji znáte. Hrozně milá baba, jako zalívali jsme ji, když byla na to, tak jsme vždycky upečovávali bišky. A dole byla britská, bydl britský kulturní rada, takový jako noblesní činžák. Já jsem se tam sestěhoval do sklepa, a když to paní, teď to na mě strašně bylo vidět, jako zápach. Víte, když někdo bydlí ve sklepě, jak je to poznat, jako když se nemůže mejt na to. A teď jsem furt chodil za dětma před školu, do základní školy, jako. Ty se za mě začali stydět, příšerně, jako úplně. Já myslím, že prožívali hrozný traumata. No, tak se tak šeli, jak jako schovávali a to pak, to. No, neplatil jsem výživné, to bylo 8,5 tisíce měsíčně a já jsem prostě nejet, nic, jako chvíli mě ještě zvali na nějaký ty team buildingy a rauty, jako a říkají, pane Baralče, ještě si vemte domů. A jsem říkal, nemám žádný domů. A to tak takhle to jako nějakou dobu trvalo tím, že jsem nesplácel to výživné, tak jsem se ocitl i ve vězení za neplacení výživného. Jenže ujali se mě mladí právníci, takový ty kolem úla mladýho, to jsou ty, co podali žalobu na Klauze pro velezradu. Tak jeden z nich se prostě mě ujal a nakonec dosáhl toho, že mě zprostili obžaloby v průběhu výkonu trestu ve vězení, ale zapomněli mě pustit. To je, s tím nic nenaděláte, jsme v Čechách. A když mě pak pustili pod nějakým jiným důvodem, jakože půlka trestu nebo co, po roce, bezmála po roce, tak on mě říkal, tak a teď mě budete poslouchat, jako, říkal, budu, no a co mám, no helejte, začneme komunikovat se státem, se všema a požádáme o odškodnění za to věznění, jo, tam seděl neprávem, vás bavili sobotě, říkal, no dobře, no, a to stejně nevíde, a říkal, no tak kolik chcete odškodnění, já jsem říkal, no tak jo, tak napište 33 333 korun, a říkal, no dobře, jak to napíšu, jak to napsal. A ono přišlo, že teda ano, že jsem oprávněně, to, ale že 33 333 je moc, a že 13 400. No? A on říkal, no tak vidíte, tak si proto jde. On říkal, počkejte, tady ještě napsáno, že mám právo na úhradu nákladů s tím spojených. A víte, že hodina mý práce stojí 5000 korun. To jsem věděl, jo? On je skautský vedoucí, teda, ale přijede vždycky na horském kole do Pařížské ulice, tam sedí, se oblíkne do obleku od Hugo Boss a ordinuje za 5000 korun. Jako, a to, ale během studií pracoval v Člověk tísni. No, tak jsme dali fakturu a to bylo 56 400. On si nechal těch 400 a 56 000 jsme pokázali dětem. Jo? A já jsem začal teda spolupracovat se státem, chytil jsem se neziskový organizace divadelní spolek lidí bez domova, kde jsem se mohl s dětma, se kterýma jsem měl zákaz styku, jsem se měl s nima scházet, protože každý je srdečně zván na zkoušky, na premiéry. Oni se za mě přestali stydět, vodili tam naopak svý spolužáky. Následně se objevil projekt Prák ulic, což jsou takový procházky Praha očima bezdomovce. Takže já po 12 letech jako na ulici jsem poslední 2 roky profesionální bezdomovec. No. Kromě toho, že teda dělám ty procházky, které jsou obrovsky zajímavé, protože se na ně hlásí obrovsky zajímaví lidi, tak mě ta soudobá kariéra v tom Prák ulic
mě přinesla ještě další kontakty. Takže, ku příkladu, je takový podnik malej, dvou chlapíků, který se jmenují Skoba, a je to knihářská dílna. A protože naučil jsem se zachraňovat knížky, jako to je moje náhrada za pracovní poměr, že zachraňuju knížky z kontejneru a pak je uplatňuju v antikvariátech. Denně tím strávím jako jistě víc než 8 hodin, naběhám 10-15 kilometrů a už jsem tím proslul, všichni antikvárníci mě rádi vidí. Jo? Jedno z mých odbytišť je to, že když zachráním knihu, která už není kniha, ale vrak, tak ta knihařská dílna z toho umí použít něco cenného, třeba rytinu nebo desky nebo něco, aspoň jako zbytek. A dělají z toho nádherný diáře, který proženou tou knihařskou dílnou těma horkejma klihama a lisama a řezačkama a na to. Takže to voní, jako to není poznat, že to bylo v kontejneru. Jo. A je to krásný a každý kus je originál. No a druhý místo, který jsem získal díky jakési proslulosti těma procházkama, je podnik pracovna.cz, která je sdílená kancelář, to asi znáte, co je hub a tak podobný takový modely americký, ale tady je zajímavá svým interiérem, že všechno, co tam je, je udělané z odpadu. Představte si to, lustry z vnitřnosti automatický pračky, jo? Třeba, jo? Sedačky z těch europalet, ale vyhoblovaných, naleštěných do vysokého lesku, kombinovaných s plochým sklem. No, prostě překrásný. A to já jsem se jí hodil do krámu, když to otvírali asi před rokem. Tak mě tam umožnili v jednom koutku si udělat jako polici, regál. Ze štaflí, taky zachráněný. Kde na vrchu je váha. Taková ta starožitná s dvěma holubičkama a závaží. A já tu mám narvaný českou poezii, která byla vyhozená a zachráněná z kontejneru. A jsou tam tři jednoduché pokyny. Za prvé, vložte verše na váhu. Za druhé, uvažte jejich hodnotu. Za třetí, zaplaťte u baru. A já jsem tam udělal za prvních pár týdnů provozu tak neuvěřitelnou tržbu, že když jsem to vykládal Kanzlersbergům, tak říkali, že za poezii tohle neutrží za celý rok. Jako, ve všech svých pobočkách. No a to má hlavní účel, že tu sdílenou kancelář já budu moci ze zisku z prodeje těch veršů vážených veršů budu moc užívat k tomu, abych tam ze své literární pozůstalosti, která je asi tak 75 cm, tak ji budu moc užívat k tomu, že tak budu v teple od 8 do 22. Jo, je tam taky sdílená koupelna, to je důležité. A že ji budu moc užívat k tomu, abych to nějakým způsobem zeditoval a třeba z toho zkusil udělat nějakou literaturu. Tak, vešel jsem si. Kde je Lada?